Dostal jsem si konečně do ty věže. Kvůli jednomu provázku asi. To kvíry se nekoná. Já mám z toho strach, no ale... Dobře, nic se jí nestalo. Že to je jediná cesta dovnitř? Tady na bednu. Hej, sova Tomb Raider. Tak, teďka půjdu otevřít. Ale co se stane? Nic, v pohodě. Nic se nestalo. Tak není tady ještě něco. Takže vážení. Já to si to tady savenu teda. Tak už je to jedno. Tak, quick. Tak. Zduř Jakube. PUBG už jsem dlouho nehrál. Takže znova musím nahoru, ale to je rychlovka. A za tím pejskem milovaným. Jdem se na něj podívat. Tak, já to už nemusím tak vysoko, což je dobrý. Ale mohl bych. No. Nevím, já jsem na PUBG dlouho nebyl, takže to bude asi... Nebude to updatenutý. Tak kudy jsem se tam dostal. Jo, tamhle tudy. Takže slibovat nebudu. Ono by to dopadlo třeba, že to nakonec nevyjde. A to by byla velikánská škoda, že? Tak. Jsem stejně jak trošku blbě. Jako kvíry. Jo, já jsem z druhé strany. Ale můžu to zkusit vzít tudy. Wow. A pak tamhle. No! Ty kráso, asi zlámé nohy. Dobrá. Zduř Krištofe, vítejte hoši. Já to nebudu opakovat takhle. Load game, autosave. 18:39, to bylo před chvílí, ne, tohle je starší, tohle je aktuální. Tak, já se teďka potřebuji dostat za čoklikem. Což to je... Tudy? Jo, tamhle tudy. Tam tudy by to mělo jít. Tak. Tady tudy. Zdali se nepletem. Jo. Ne! Ty kozo, co děláš? Co padáš z toho komína? Lezu na železu. Já už ani nevím, mělo by to být masterc.mobile, jestli se ptáš na mobilní verzi, ale tam byl problém s tím, že po nějakým updateu mi to vyrušilo účet a od té doby tam prostě nechodím. Tak to je největší průšvih na tom PUBG. Tak. Teďka bych se tam měl dostat. Měl bych se tam dostat. Říkám, že se tam teďka dostanu, protože a jelikož... Jo. No. Nebej ty blbosti. Já to vezmu asi tady tudy, pokud to jakože mě půjde. Počkat. Ale tam se teďka nedostanu. Ježíš, kudy se z toho vzal zase? OK, moklej. Dobře. Tak ještě jinudy. Tudy.
To je kokso. Dobře. Tak vyskoč, ženská už. Potřebuji na tu druhou stranu. To bude tudy. Že jo, jo. No, paráda. Za tím psem. Nečkat. Tady. Sorry lidi, omlouvám se, ale ono to tady je zmatečný trošku. A tak proto, jo, tam se nedostaneš. To člověk musí občas takhle blbě dojít a projít. Tak. By mě neměl vidět pes. A já můžu skočit do ty díry, ne? Jo. Tady jsem ještě nebyl, takže nevím, co se tu bude odehrávat, jestli se jí něco nestane, ženský. Jo, má zlomenou haxnu. Počkej! Tak tam ne. Jo. Tak naposled. Já tam proběhnu, skočím k tomu psovi, zkusím to tam proběhnout, když tak mě sežere. Pokud mě nesežere, tak půjdu po mapě. Jenže já tady potřebuju. Půjdu sem, nebo na ten tower, tady je to Twins House, mám odhalený jenom. Tak. Počkej, tak to bylo těma dveřma. A nemusím to celý tady obíhat. Skorem. No. A já potřebuji za tím psem. Takže já skočím na ten plech, proběhnu to a ono by to teoreticky mělo všechno fungovat. Jo. Jak jsi mě mohl vidět, jsem za zdí pse. Dobrý mane. Počkat, třeba to nemusím obcházet, že? Stůj. O vážení. Jo, schovej se, ale kam se mám schovat? Nevím, jestli bude Fortnite, já ráno vstávám. Počkej, a co teď? Schovej se do díry. Já se mi tam zasekla. Ten pes o mě neví, já se můžu schovat jenom tady do kytek, no. Ups. Upsa. Doufám, že... že tam nevyskočíš, no proto. Schovej se, aby tě neviděl pes, no. Jo, tamhle to by měla skočit, já bych to měl teoreticky proběhnout, takže nevím, proč bych... Jo, a tamhle prolíst. A nebo to udělat jinak. Spadnout, pokud mě nevidí pes. Když mě zatím pes nevidí. Asi schválně počkám, jestli to půjde. Tamhle jedno roští, tamhle druhý roští, bych teoreticky mohl dát. Že já nevím teďka. Pejsku náš. A zůstaň stát. Tak, držte palce. Dělej. Tak, teďka nejsem vidět jako assassin. Nejbližší tráva je tam, myslím, že jo. No nebudeš tady snad sedět do zítřejšího dne. Nemusím vyčekovat, jako on chodí. No, sedneš si. Ne. Obchůzka pro slepé. Ale totiž nic není a tam je moc daleko. Když půjde zpátky, já jdu. Doufám, že nespadnu tady do té díry. Tak. Ale zajímalo by mě, co tam je, ale zkoumat to nebudu. Kafe. Bych mohl dát, že? Bo jestli se tu nedá vylízt, tak to bude velký průšvih. Možná, že fakt budu muset do ty díry. Jo. Teďka jde sem. No. Si víš sem, že jo.
Bafni mi ho, já ho nevidím. Jo, už jde zpátky, ok. Ale ono se to dá obejít, paráda. Tak jo. Ježiš, tady tancují dvě krysy. Tak čau, já musím zatím jít do Partapě. Za organic. Jo, tady držím palce. Dobrá, dobrá. To je jeho psačka. Tady je krys, tyjo, a jedna mě kousne bude. Fuj. Čemu to bylo dobrý? A co to je dobrý? Tamhle nahoru. Nebo ne? Je tady nahoru, ne? Ne? Tohle nemůžeš dát, holka. A už běží krysa. Už běží krysa. Už běží další krysa. Už další. Nesekej. Čemu je to dobrý? Tady jsou plošiny, tam můžu skočit, to je jasný. Počkat. Já bych se potřeboval pustit dolů, že jo? Ne, koza! Pojď! Se asi blbě dívám, hele. Je moc vysoko, jo, takže já se musím dostat nějak nahoru. Půjde to. Takže až na konec. Tady ještě. Uj. No a teďka se modlit, abych se dostal. Jak já se tam dostanu? Jo, já už vím. Takhle. Paráda. Vítejte v zahradě oblud. Je to nějak vrže. Mám klacek na obranu. Ne, nůž. Nelíbí se mi tu. Z druhé strany na ty zahradě. Klíče! No ale nikde to nesavenu. Žlutá bylinka. Všecko v pořádku. Co? Můžu něco craftit? Medicament. Mortal. Herbal. Craftit. Jo. Dobře, tak si vycraftím lékárnu. Je to medkit. Pardon. Jo, vážení. Není tam soused u mě? Není. Tak já ještě zjistím, co se tady vůbec dá. Jo, tam jsem si mohl ještě připnout. Itemy. Super. Trošku toho zdraví z posázavy.
Pick up. Ale některý jdou vzít a některý nejdou vzít. Paráda. Ale není tady nějaká jeskyně, ne. Jenom slunečnice se otáčí za mnou. Tahle ne zrovna. A tam je... OK. Voda. Bude to pitný. Dobrý, jsme se napili. Se dovnitř moc nechce. Hledám své kamarády, kdybyste náhodou nevěděli. Dobrá. Už teďka se dostanu tam, kam jsem se nedostal. Shelter Farm. Můžu ji opustit? Můžu se vyspat? Daddy, what kind of knot is this? It's the Toddline hitch. It's one of the handiest all-purpose knots, especially useful when you go camping. You're the smartest daddy in the world. To make a stone knife, you'll need a sharp-edged piece of stone or scrap metal. Why would I make a knife? Why don't we just bring one Kuka from home? tatíky učil nějaký kraftění, vyrábět věci z kamene, aby se mohla ubránit, když někde bude. A teďka se jí to momentálně hodí. Ale předtím byla hezčí. To survive, you must learn to be creative. Byla to jeho dcera přece. With the material you find around you. Tak, vyspali jsme se v díře. Našel jsem chrám. A... teďka už spát nemůžu. Rychlé cestování. Co si tady odložím? Tohle nebudu potřebovat. Klacek nebudu potřebovat. A to je všechno. Takže tady se ukládají věci, super. Tak jo. Tak vítej tady. Teďka už to půjde. Dokonce se tady i vyhýluju, když se vyspím. Což je pozitivní věc. A tady jsou nějaký další zavřené dveře. Jo. OK. A já jsem tady někde něco předtím viděl a nesebral jsem to. Pojď. Kvi, no. Dobrý, 2 krysy stačí. Tak. Double! Haha. Jo, tady. Cloak. A takovéhle míst tady určitě bude víc. 3 krysy. A víc toho tady není. Ne. Dobrá. Ty vole! 4 krysy. A co jsou dobrý krysy? Já bych si z nich udělal polívku. No nechám otevřený, jestli stejně nic nekrade. Tak. Běhnu tam ještě zpátky. A uložím to.
Ale je škoda, že se to nestakuje, jo? Tak. Teďka se to asi nesejvlo. Počkáte, tady kytka na sebrání není. Já bych tam vylez. Počkat, mám tu knife, jo. Mám. Dobře, otevřu si tady ty dveře, všechny si pootevírám, kromě teda těch psovitých. To si nemohl vzít dřív. A půjdu na průzkum. Tady bude ten pes. Hej, v téhle díře jsem nebyl. Nebo jo? A radši tam nejdu. Jo, tady je hafíček. OK. S ním se musím někdy vypořádat, abych to tady měl vyčištěný. Najdi klíč, použij dveře. A tamhle. Když měl kuš, tak je to hned. Kam to vede? Jo. Dobrá, dobrá. To byly další vrata. Takže safe. Vážení, teďka to ukládat nebudu. Aktuálně. Jak o mě může vědět ten čokl? A jdu ven. Na psa se vyprdnu. Nebyly ještě jedny vrata někde. Jo, ale máme vinotéku. Myškins. Dobrá. Fuj, jsem se lek toho stolu tady. Jdem si vyzkoušet zabít psa. Psa, no. Víte, co jsem chtěl říci, že jo? Krásný lovecký nůž. Toho pána, co tam běhal. Ať nejsem pořád v tom, už to trochu zabralo, já vím. A já se tady nemám kde schovat. To vypadá, že máš... Koza. Doufám, že mě koza neprozradíš. On má obušek, ten by se hodil. A už jde po mně. To nestihnu, že ne? Zůstaň tam ještě tak 5 minut. Dostanu nakladačku, vážení. Paráda. Místo klacku, 5 facek. Template ruiny. Abych si to dal? Třeba místo ty lahve. Tak. Kam už se tady opotřebuje taky. Takže všecko. Zajac. Nedrbej, hro. Uvidíme, jak bude účinná. Halo, masa. Opasek.
2 kůže. Yeesh. It doesn't look like you're Takže going Marka out jsem with našel. tan. He's bruised black and blue. Kdo přežil a kdo nepřežil? Nový dokument. Tak, super. Tamhle jsem byl, že jo? Máme ohniště. Já ještě zkusím doběhnout sem. Třeba to bude ta věž, aspoň to tak vypadá. Nebo třeba bych sehnal další, tamhle stojí kokso. Otáčím se za sluncem, potřeboval bych kůži. Ale to asi nepůjde. Stoj! Ještě jednou, když už jsem tě hitnul. Tamhle je. Tam mnou něco cupitá. Ne! Musím hitnout hnedka. Pojď. A víš co? A prdím na tebe. Já jsem si říkal, že tamhle je nakažený. Jo, a tamhle je ten hrad, já doběhnu k tomu hradu. Nebo k ty věži. Vypadají, že tady jsou včely. Template ruiny, aha. Super, ale nic jiného. Žádný benzín zatím, to není dobrý. Jo, to je její kámoška. Ahoj brácho, my jsme se viděli předtím, no. Shit! On je rychlejší než já. Ale pes. A mi dochází stamina, vážení. Shit! Oh god, Takže jo, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr a tak dál a budu se na vás těšit dál. Nějaký ty komentáře na Twitchi, na YouTube a všude možně. Dneska je to asi všecko. Zduř. Bye bye.